Čau, tak vítejte u druhé části Doorways a my pokračujeme. Felix Lundberg, Gothenburg, Sweden, 1954. Artist, sculptor. V další části a teďkon tady máme dalšího nějakého magora. A já doufám, že ten bude aspoň takový trošku. Trošku takovej friendly víc. Já tam jako. Kde mám tu pochodeň? Já nemám vlastně nic, pochodeň se mi vlastně zničila. No tak teda vyhlídky. Já tady jako, když tady skočím, tak spadnu. Fakt že jo. Tak fajn. Řekne mi někdo. Má to nějaký smysl tady to mačkání ty kliky? Já si myslím, že to žádný smysl nemá, ale. Tady je velká džuzna a to je. Okej. Okay. Mám vůbec nějaký inventář, nějaký item? Ne, mám tam velký prd. Okej. Okay. Tak řekne mi někdo, co, jak a dál. Ne. Wow. Jako. Já nepřeskočím tady to. Jako snažit se přeskočit 10metrovou díru, teda. A to nějaký smysl tady to mačkání toho kola? Já to něco? Já si myslím, že to nedělá nic teda. Jediný pozitivum, že tady nemůžeme zabloudit, protože tady jiná cesta není. Jako zásah hned na začátku? To je jako vážně? Jo. Občas prostě někdo musí hledat. A kdo hledá, ten najde. Já mám z druhé strany kolo. Ne, tak ne, tak tam jsem. OK. Ne, nechci spadnout. A to kolečko mám strčit kam do háje. Sice hezký, že jsem ho našel. Ale momentálně mi je na dvě věci. Protože nevím, jak ho tam vložit. Fajn, mám kolečko, nebo musím vyčarovat znova. Ne, tak mi to vzal i kolečko. To je teda ošklivé. Jako podle mýho mi ještě totiž něco chybí. Ale problém je, že já tady vidím absolutně houby. O, kolečkem si posvítím. Oh my god. Ne. Ne, ne, ne.
Okej, okay, proč mám tady tu sošku blbou? Kam vložit to kolečko? To jsem tak stupidní. Asi jo. OK. Tak. Aha. OK, jdeme. Už tady nebudu žádný trepky. Takový blbý pocit, že tady něco na mě vyběhne. Sakra. Tady je díra, nebo... Jo, je tam díra. OK. Tady díra není. Voila. Tady mi něco chybí. Tady si dáme trošku parkouru. A... Tady asi bungee bez provazu nebude. Tam bych nechtěl skákat. Ale podle mě tady vyjede nějaký most. Takže to je až jako future. Trošku. Takže jdeme rovně, jak jsme měli jít. Nevracím se? OK, je mutantík. A jako co? Co jako udělá? Oh. Neříkejte, že tady chybí taky pan Koleso ještě. Jo, táhnu. Má to nějaký efekt, nebo ne? Oh, voilà. Efekt to má. Já. Už to vidím. Se bude jumpovat. Nevím kam, ale... OK. Takže. Ne, na zpátek. Já si myslím, že to bude až nakonec. Tady taky další, super. Pěkně se nám to rýsuje už. Tak. Je sice hezký, že tady mám takhle pěkně připravený, ale... Já se nějak musím dostat nahoru. Co to je? Výtah! Jedem! Krásou jste výtah. Východ. Dokud mě nikdo nechce zabít, tak jsem úplně happy z toho, ale... Pokud se mě někdo pokusí zabít. Tak... Se mi to líbit asi nebude. Taká fotka. To se hodí. Co je tady? OK.
To bude asi potřeba nějaký klíč, který samozřejmě nemám, že jo? Který musím najít nejdřív. Že se vydáme na druhou stranu. Skočit dolů? Jako fakt? To asi nebyl dobrý nápad, co? Aha. Tak to nevím, kam jsem se to dostal. Teď jsem absolutně zmatený. Aha. Nechápu. Jdem sem. Klíč máš. Jak ti ho vezmu? Sakra. Jak mu mám vzít? Tak jako... Tam nevyskočím. Super. Musím mu něco do té ruky dát, nebo já nevím. To jako po něm nemůže šáhnout, Jantar? Tak já nevím teda. Aha. Tak už vím. Musím si tam povyskočit trošku. Jestli vzít stoličku kamenou. Okej. Tak teď. Voilà. What the fuck? Hej, nevstávej, Jantar. Sakra. Já jsem říkal, aby nevstával. Já nevím, kde je. Trošku mám strach teďkon. Tak co, jsem dead nebo... Nebo nejsem. Okej. Sakra, co to jí mám udělat? Nevím. On nemůže za mnou. What the fuck? Já jsem se lek teďko hrozně. Výhoda je toho, že je prostě pomalej. Takže ho musíme nalákat sem. Tady to oběhnu. Ráš. Běžíme. Běžím sem. Sakra! Klíč! Kde je ten Jantar? Tamhle. Sakra! Tak tohle není prdel už. O, otevřeno! Já ho nevidím, jak je tady tma. Pojď, golemo. Okej. Co teďkon? Dobrý. Zbavil jsem se ho. Krásná práce. Jojo, když se daří, jak se daří. Co tady jako dolů mám jít? Aha, asi ne. Pana golema to naštvalo asi. Decentně. Již doufám, že nebudou obživovat všichni, tyjo, bych fakt nechtěl.
Si myslím, že tady pan Golem na efekt byl dobrý, ale... To ne, to je špatně. OK. Přemýšlím, kam to dát. Vůbec nevím. Teďkon trošku. Jako mám zase vět výtahem, nebo co? Asi ne, to mi dál nepustí nahoru zase. Jo, to je dilema trošku. Jako důležitý je, že pan Golem zůstal tam, kde má. To... je zásadní věc. Jo, já tady mám klíč vlastně. To je univerzálož. Na všechny. To je super, ale na co mi je tady to? Ne, tam už se vracet nebudu, nechci. Jo, a ještě vlastně v tom výtahu jeden ten. Jo, klíč, super. Aha! Pan Intrigentoš tady dá aktivní výtahovou tu. Jdem nahoru. Jako, ty puzzle tam jsou dobrý a já jsem hlavně rád, že to není nic komplikovaný, aby tady člověk bloudil půl hodiny a přemýšlel na to, nad tím, co se tady má udělat, nebo ne. Nebo nemá udělat. OK. Super. Takže, věc se má tak, že teďkon tady přeskáčem ty bloky, doufám. Bez nějaký návštěvy. Hop, hop, hop. OK, to jumpnu v pohodě. Hodně naivní, hodně naivní. Tak znova. Pro velký úspěch si to zopakujem. Že se vám to skákání líbilo, takže... já doufám, že se vám to líbilo znova, protože musím skákat znova. Jojo. Většinou to bývá tak, že to pak člověk čím dál tím víc kazí, když dělá víc a víc pokusů. Mat. Když si přestanu machrovat. Dobrý. Další item. Tak bude další item. Nějaká zase ta stránka. OK. Takže tady ty postavy jako zůstanou na místě. A že budou tak kamenný, jak jsou. Jdu nahoru. Aha. Já jdu dolů. A doleva? Ne, doleva ne. A rovně? Aha. Něco je tu špatně. Protože... to přeskočím jako? Mi chcete říct, že to mám přeskočit? OK. Tak asi ne. No. Tak to je přesně ta situace. Když člověk neví, co má dělat. Fakt nevím.
Mám klíč, nevím od čeho. To je takový ten univerzální vlastně. Tak to ne. Jak mám zjistit, co mám udělat? Tam asi skákat nebudu ty díry. Že tady nahoru mám vyskákat? To ne. Tyjo, málem, fakt to mám přeskočit, jo? Se mi nějak nezdá. Tak ne, podle mýho ne. Podle mýho to je blbost. Kde je mapa něco? Mapa. Jako ta relix, jako co mi na co mi je. Přijdu na to, že mi to radilo a... Okej. Okay. Jako... Já nevím, já si myslím, že proč by mi to tahalo sem. Když by tady nic nebylo, jo. Nebo se fakt musím vrátit nazpátek. Že jsem sebral ty věci, že jo, takže... Zkusíme vrátit teda někam. Nebudu muset vědět kam, ale... Okej, jsem. Jako tady nic jako neopravujem, nebo co? Tam něco je. Tady taky něco ještě. A jako nic nevidím, OK. Myslím, že tam nějaký loading a... Je to to není koberec. Tady to je koberec? Ne, to je díra. Tak... Sakra! OK. Pokus. Chabí takovej. Tak to bude zajímavý teda. Teď někde se něco musí otevírat nebo... Tak ne. Tak se vracím. A sem půjdu. Nice. Ještě tam jde něco? Aha. Že fakt, že jo? Ještě máme jednu věc. Ideální. Tak to ne, takhle jsme to potřebovali. Menší lak, nechápu u tady té hry. Aha, takže to je přesně to, jak jsem říkal.
Že tady budou nějaký mostky. Jsme vlastně na druhé straně, to jak jsme potřebovali. OK, tady si otevřem zámek. Aha. Ne! Sakra, výtah, blbej. Tak jo, tak tam dáme teda tu. Jedem kam, jedem nahoru nebo dolů? Dolů zase. Pro velký úspěch. Určitě obživné, já už to vidím. Já se bojím, co tady obživné, když obživnu tady pan veliký ten, obr. Bre? Tady nic asi. Ty zůstaň tam, kde seš. Já jdu dál. Ježiši. Tak tady se leknu asi. Zůstaňte. Zůstaňte, neobživnou? Super, neobživili. Fuj, už jsem se lek. Tak. To snad není možný. Oh my god, já jsem udělal jednu blbost. Tak pro velký úspěch se vracíme do výtahu. Dobrý. Ani že tady dupuje nevyděsilo, tak to je dobrý. Já nechápu, proč to ale zpomalí v těch místech. Tam podle mě se něco stane brzo. A mne výtah, super. Potřebujeme vzít zase totiž tu energii toho výtahu. A dáme ji do toho stroje. Teď konce nezostane určitě. Tak ne. Tak trošku zklamání, já jsem čekal, že se někdo pohne. O jo, tak nic. Ak si trhněte nohou. Tak, to jsme měli. Tak. Zkusím zatáhnout v páku. OK, klíč. Cože další? Aha. Ta je další, zase potřebuju. Sakra. Mám takový blbý pocit, že tady potřebuju víc tech. Abych musel vědět, ale kde je najdu. No, tak
bude hodně zajímavý. Výtah nepojede. To jako v žádném případě. Nic dělám špatně. Jakom zjistit co? Aha, tady něco dolů vede. Jako potřebuju 4. To nic. Vtipný je, že tady to nevyndám už. To jako naběhla elektřina nebo co? Hahaha! Nabíječka! Krásná práce. Tak, dále nabijeme zase. Už mi došlo, že tady ta historická nabíječka mi to nabije. Já už jsem myslel, že buví, kde to budu muset hledat, ne? Tak, ještě tady poslední. Pak se bojím, co se stane. Dobrý. Bude to otevřít teďkon už. Nice. Co tady je, jako teďkon? Tady nějak naskočil proud. Přijde jen takový pocit, že teďkon jak tady budu procházet, že teďkon obživnou konečně. Vá, oni jsou jinak! My se pohnuli. Ne! Sakra, já nechci na zpátek. Já slyším to chrápání. To není dobrý, tohleto. Aha. Já už myslím, že se něco stane a ono stačilo jenom. What? Tady je ještě víc. What? Já jsem se lek. Jo, drž se dál od toho týpka s tím tím. Chci držet dál od týpka se štěpem. Jasně. OK! Tudy ne. Tady jsem šel dobře. Tady jsem šel taky dobře. Tudy? Ne, tady je! Fajn, takže víme tak nějak cestu na začátku. Bla. Tady je jeden. Tady je druhý. Tak. A kudy? Tudy ne, tudy. Díky. Okej. A co dál? Co dál? Co dál? Nice. Okej. Nebylo špatný. Co dobrý puzzle.
Znova ne, ale... Tady jeden. Teď konci to rašnu. Shit! Já jsem se lek. Dobrý, takže konec rašování. Takže jsem šel jako správně. Šel jsem správně. A musím jít tady tudy, ale. Tak, tak. Blbost. A už jsem to viděl, jak jsem se k němu blížil. Jo, jo. Komu není rady, tomu není pomoci. Blbost. Ale už tak nějak tuším, kde by mohl být problém. Tudy? A díky. Kudy mám jít? Asi doleva spíš. Tady je frajer, tady je frajer. A shit! To je! To jako mi to fakt dalo od znova? Okej. Šmejdi, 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 šmejdi. Sehni se! To není možný, šel jsem úplně tou stejnou cestou! Oh my god. Okej. To snad není možný, kde je problém? Co má za problém ten týpek s tím oštěpem? Já musím tady tudy, aha. Tak. Jak to tady projdu, tady to? Shit! Jsem se lek. OK. Jak myslíš, frajere, s oštěpem? Mně připadá, že se prostě jednou rozmyslí, že mě kuchne a jednou ne, no. Podle mýho... Je prostě na mě zasedlej. Sehni se, obludo. Tak fajn. Wow, totální hovadina. Já fakt nevím, jak tam mám projít. Takže musíme vylučovat s cestou. A je to první část, jakž takž jako zvládám. Člověk prostě musí skočit takhle, mimo. OK, tady se sejne týpek. Takže. Vylučovací cestou. Tady projdu, jsem kuchnutej. Tady projdu, jsem kuchnutej. Tady mě kuchne tady ten frajer, když jsem točil. Sakra, mi to nechá ani domluvit. Ach jo. Shit. Sehnout. Tak. Jsem nějak rychle asi. Že bych to fakt musel celý obejít? OK. Sehnout? To byla blbost. Já jsem jít rovně. Ale OK, takže to po nás chce, abychom to celý obešli. Krásná práce. Cestu víme. Sehnout. Tak. Cesta je tudy má. Sehnout! Lava dolů! OK. On to teda tudy? Nice.
Tak jsme konečně tady v nějaký chodbě, kde jsme byli. Aha. Super. Teďka nevím, kudy mám jít, ale. Tady to je zavřená tyto cesta, takže je to jasný. Ale výtah nebude fungovat, když jsem domů sebral šťávu. A funguje. Shodou okolností. Nevím, jak se to mohlo stát, ale někdo nám dobil výtah. Nedobil. Ale výtah jde. No, tak. To je něco mezi nebem a zemí, tady to. Chápání. Výtahu. Co se stalo? Jo, otočíme to tamhle a půjdeme do té druhé strany. Jasně. Chápu. Chápu, chápu, chápu. Tak, to je přesně ono, co potřebujeme. Ještě to otočíme jednou? Ne. Já to potřebuji otočit, ale aby se otočilo. Tam asi neskočím, ne, tyjo. Tak to potřeba prostě otočit úplně, úplně jinak. Jak mi děje problém vyskočit na dva bloky, tyjo. Ty kráso. Se zbláznili, ne? Když to jumpnu tady to, přežiju? Já to prostě musím nějak otočit jinak. Nevím, nechápu. Hej, to je prostě blbost, to mi vůbec nepomůže, to jsem tam měl před chvilkou. Tady to mi pomůže k něčemu, nebo ne? To je úplná hovadina, tohleto. Je potřeba, aby se ohnulo? Aby se ohnulo to druhý, nevím. Možná? Pozor? Možná teďkon už vím něco? Tady jsou ty schody totiž. Jak se tam dostanu? Třeba se dostanu na druhou stranu. Nevím jak. Aha. Tak jo, no. Je mi nějaký final battle s bossem. Ha! Já tam skočím do té díry. OK. Tak to nebylo moc inteligentní. Nice. Jako občas mi to dojde, občas si jako chytře zapřemýšlím a udělám to automaticky, ale občas jsem prostě dementní. A tady tudy to nepůjde. Okej. Okay. Jako nevidím vůbec na krok skoro. To si dělají srandu? Tak já fakt jako nevidím vůbec nic. Okej, okay, tak už vidím. Dobrý, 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 tady to už je jako, už je to jako lepší. Jump.
Jump, jump. Nice, safe asi. Doufám. Je další puzzle. Aha, tak ne. Stačilo zmáčnout páku jenom. Když to je ten boss, to je z toho spisu ten týpek. Fajn. Podle mě obživné. Na 95%. Ale co tady udělat, to... Aha, už vím. Teďko neobživne. Okej, okay, toho asi naštvalo trošku. Jump dolů, nebo co? Okej. Okay. Co mi jako zavalil ten... Prý musím uhybat? Nice. Tak jak teda, sakra? Já už vím jak. Já prostě musím, aby mu spadly všechny ty. Házej, frajer! Házej, frajer! Házej! Ty krása, já jsem vyběhl moc brzo! Ale úplně už to vidím, jak to půjde, jak mu to spadne na hlavu všechno. Tak pojď. Aj jo. I půjdeš. To byla blbost, zase! Já tam na něj vykouknu a čekám na kouli, až mi přiletí do hlavy. Jo, inteligentoš. Okej, házej, frajer. A je to easy. A je to taky. Tady mám problém. Že ho nevidím to... Okej! Sakra! Tak co? Co bylo blbě? Jsem mu všechny neschodil, nebo jo? Tak co tady, kolik tady ten vydrží, jako? Aha, já musím mít ty velký. Ten vydrží dva dokonce. Házej! Házej! Dobře. Jeden. Ještě jeden. Dobře. A končíš. Finish! To jsi nevychytal, chlapči. Spadlo ti to všechno na hlavu. Kudy mám jít jako? Pěkně zavalený týpek. Jako dobrý, tyjo. Spokojenost, tady asi dolů ne. Ale fakt nevím, kam mám jít. Je tam nějaká cesta? Vidím. Jo, tady. Jump! Dobrý. Tak to jo.
Část 2 je kompletní. OK, super. Tak co teďkon? Konec nebo pokračujeme nějak? Chybí dalším psychopatem? Tak je konec nebo co? Pokračujem? Jako žádný jako nadpis nebyl, jako část 3. Tak, na třetí část se můžete těšit zase příště. A já musím říct, že mi to teda hodně bavilo. Díky moc Cybot Studios, že mi poskytli tuhle hru na vyzkoušení a že jsem si ji mohl zahrát, takže já doufám, že vás to bavilo a že se budete dívat i na příští část, tak zase příště, tak díky moc a zatím čau.